Můžete sledovat samozřejmě mnohem víc věcí. Říkám to správně? No, určitě ne na očku. Ale taky. Ale můžete sledovat víc věcí, to je jasný. Na Playtváku běží totiž premiéra nového pořadu Single Man, což já jsem si tak pracovně trochu předělal na Tindermana. To nevím proč. No, je to vlastně nebo muži, který často chodí na takový ty jednorázový randíčka se slečnama, hraje ho Marek Taclík, jestli se hlavní roli si představil Marek Taclík, a ano. Spoustu žen právě tak potkává na tom jednorázovém rande, což jo, podle mě mladí by pochopili přesně jako Tindermana. Co o tom víš ty? Já o tom vím asi tak stejně jako ty, a to sice to, že za chvíli se to diváci můžou pustit přesně na serveru playtvak.cz. No a že se tam taky představila například Eva de Castello, nebo Hanna Wagnerová, anebo Elizaveta Maximová. Znáš někoho? Znám Hanku Wagnerovou a znám i Evu de Castello. Mám víc kámošů než ty. Zavidíš? Nevím, co na to říct. Já bych to možná utl takzvaně písničkou, aby to nemuselo připadat teď takzvaně trapně. Určitě. A písničku si dáme zase z SMSky. A tentokrát to bude Ahoj očko, zahrajte prosím Bedroom Floor od Lejema pro moji nejlepší kamarádku Kačenku a vám do studia. Díky, Tony. My ti taky děkujeme, Tony, a tady máš Bedroom Floor. Žákyně Heclová, co nám můžete říct ještě o pořadu Single Man? Pane profesore, já bych chtěla říct, že Single Mana můžete sledovat na serveru playtvak.cz anebo taky na očku po 10. hodině. Je to pořad s hvězdičkou, a to každý úterý.